Folk, country a tramské písničky v podání nejmladších interpretů zněly v sobotu ve Veselském kafe v Kině. Z Blatnice pod Svatým Antonínkem se sem totiž přesunulo oblastní kolo soutěže Brána. Soutěž Brána je celostátní soutěž, kde se soutěží po celé republice zhruba v 15 oblastních kolech. Celostátní kolo potom je v Brně, kde se sjedou muzikanti, co postoupili z celé republiky. Naše kolo se jmenuje Chřibsko-Karpatská oblast, protože vlastně obsahuje teritoriálně okres Uherské Hradiště, okres Hodonín, okres Zlín a Kroměříž. V Blatnici se základní kolo konalo 9 let. Změna prostředí tak přišla vhod a nově zrekonstruované přízemí Veselského kina Morava se nabízelo. Začínalo to vlastně na Podkopné Lhotě u Zlína, u táboráku bez ozvučení. Bylo to krásné, bylo to romantické, ale děti potom došly do celostátního kola do Brna, zaspívali do mikrofonu a se sebe lekli, takže je potřeba, aby to měli trošičku jako natrénované. Svatava Blahinková obesílá všechny základní a umělecké školy, domy dětí i kapely tak, aby podchytila co nejvíc talentů. A zdá se, že se to daří. Ze všech 4 okresů přijelo letos 12 hudebních formací a 26 dětí ve věku od 8 do 18 let. Podle ní mají mnozí z postupujících velkou šanci uspět i v celostátním kole. Minulý rok byl úplně snad v historii nejúspěšnější, kde ve všech kategoriích jsme měli vítěze. Jak v jednotlivcích do 15 let, v jednotlivcích do 18, tak kapely do 18, prostě to byla žeň. Tak doufám, že letos to bude podobně.